Já, typický Kurt. Bílý nebo černý? Jsou ti černý. Černý mě dej. Sváděla jsi to? Zapomněla jsem. Od koho je káva? Od Žida. Od Žida. A proč ne ze spolku? Měli zavříno tehda, no to jsme. Měli zavříno. Ta je stuchá, nebo co? Děvčico nešťastná, ty si je otrávila. Otrávila. A já taká děvočka, cingilingiling, rada pijem vinečka, cingilingiling, rada pijem, rada... Babi! Co je? Proč nemám dědečka? Každý jako ten ščor přileze a répne, až krev v žilách se zastaví. Běž si hrát. Rada pijem... Babi, ty mluvíš jako ta paní včera v divadle. Která? Mariša. Bože, kdybych do toho kameňa mluvila, spíš by se ustrnul. Cože? Vidličky a nože. Jako ti sršni. Všichni se na člověka sesypou a tak dlouho bžodají a ščípají, až už ščípají. Co to meleš? Kávu. Kávy není nikdy dost. A neřáde jeden. Celej Francek. Babi! Co zás? Stejně vím, jak to bylo s dědečkem. Co se stalo, stalo se. No. Tady máš sirky a běž si hrát do stohu. Babi! Co zás? Když mi seženeš Cčka a koupíš babetu, tak tě neprásknu. Dáš si kávu? Já chci čaj. Koupím ti babetu, budeš jezdit jako velký šohaj, dáš si kafe. A od koho je káva? Od Žida. A proč ne ze spolku? Měli zavříno. Tahle je stuchlá, či co? Já jsem z toho ze všeho tak otrávený. Babi! No? Jdu do toho stohu. Non-stop, já chci žít non-stop. Děvčico nešťastná, to ti jeden vávra nestačil. Nestačil. Právě se dovídám, přátelé, že si mnozí všimli, že postavu staré Mariši vytvořil sám autor.